historicky jsem tu dřív než Štěpán. Jsem dobrý. No a za chvíli jsme tam jako. Ještě pár metrů. A jsme čím dál blíž tamhle. Už to je. Takže už jsme v podstatě tady. Někdy mi to přijde, už je to moc na sílu. No. Štěpáne, kam jdeme? Vyzvednout si... Mikrofon, jo. Z Číny. A tak víš co, nemusí to být špatný. No nemusí, no. Čína je kvalitní většinou. No. No většinou ne. Uvidíme. Tady v zásilkovně nebo v Alzoboxu. Ale že bych vycházel. Jaký máš názor na to, že chodíme sem a tam? Tak víš co, nedá se nic dělat. Je to naprosto příšerné. Mě už to nebaví. Mě spíš štve, že nám nejdou ty mikrofony. Jo, slyšíte správně, nejdou nám úplně nový mikrofony. Za velký peníze. No nic, zítra se to pokusíme. Zítra bude lepší den. Poprvé. Tak dobrý den. Dobrý den. Máme tu na vás připravené 4 jednoduché otázky. Tak začneme hnedka s tou první. Jak se jmenujete a odkud pocházíte? Tak já myslím, že moje jméno je velmi neznámé. Já se jmenuji Markéta Laštovičková a pocházím z Termesiv a Mařenka tomu říká koncentrák. Ano, tak a druhá otázka, jak si to tu zatím užíváte? Já si toto užívám maximálně, je tu veselo, nevím, jestli to slyšíte, ale my to slyšíme určitě hodně, je tu spousta zábavy, spousta talentovaných akordeonistů a je to tady úplná džungle, pecka. Třetí otázka, jak jste se sem těšili na Kutnou Horu? Já jsem se nestihla ještě těšit úplně před Kutnou Horou, protože jsem byla na kurzech v Třeboni, ale tam jsme byli společně, ale těšila jsem se, až když to začalo a těším se z toho celou dobu, takže je to úplně skvělé všechno. No a teď přichází poslední otázka, ta nejdůležitější. Máte odběr na našem kanále? Budu mít. Tak děkujeme za rozhovor. Taky děkuju. A to je konec prvního rozhovoru. So first question, how are you enjoying it here so far? I'm enjoying Czech Republic very much and I'm enjoying the accordion festival in Kutná Hora also. Kutná Hora very much. Thank you. Were you looking forward to the courses? Of course, I'm always looking forward to teach young people on the accordion. Always. And third question, where are you from? I'm from Denmark. I'm teaching in the Music Academy in Denmark, accordion. And the last question, do you have subscribed to our channel? Until now, not. Okay. Okay, thank you very much. Thank you. Tak začíná náš třetí rozhovor
Můžeme se vás zeptat, odkud jste a jak se jmenujete? Jsem z Havlíčkova Brodu a jmenuji se Ivana Štvečková. Ano. Druhá otázka, jak si to, co zatím užíváte? Užívám si tu to všechno velice dobře, hlavně se svými žáky. Jak jste se těšili na Kutnou Horu? Samozřejmě, že jsem se těšila, protože je to tu super atmosféra, super žáci, super vedení. A poslední, ta nejdůležitější otázka, odebíráte nás? To bohužel ne, ale možná v budoucnu zkusím a začnu. Jo. Určitě. Tak moc děkujeme za rozhovor a to je asi všechno. Tak my vás vítáme u 4. rozhovoru. První otázka je, jak se jmenujete a odkud pocházíte? Jmenuji se Michal Čejna Karban, pocházím z Plzně a narodil jsem se tady v Kutné Hoře, proto tady děláme festival. Ano. Druhá otázka, jak si to tu zatím užíváš? Já si to užívám na výbornou, už máme dneska za sebou 3. koncert, všichni jsou nadšení, je tady hodně lidí v orchestru, takže já jsem spokojený, že ostatní jsou taky spokojení. Přejdeme hned ke 3. otázce. Jak jste se těšil na Kutnou Horu? Velice, přípravy probíhaly prakticky celý rok, takže já už tím žiju poměrně dlouhou dobu a těšil jsem se, že to tady vyvrcholí, zatím se všechno daří, přeje nám počasí, takže jsem velmi spokojen. No a teď přecházíme k té nejdůležitější otázce. Odebíráš nás? Zatím ještě ne, ale začnu teda. Jak se jmenujete? Conbrio. Conbrio, tak odebírat Conbrio. Přesně, klikněte tady na odběr. Máme tady 5. rozhovor s poslední lektorkou KTA. Já se tě zeptám, jak se jmenuješ a odkud pocházíš? Česky by to nešlo? Samozřejmě, promiňte. Jmenuji se Marie Čejnová a pocházím z Plzně. Druhá otázka je, jak si to tady zatím užíváš? Myslím, že dobrý. Přečetla jsem výuku v úterý, ve středu, ve čtvrtek, v pátek i v sobotu a konečně je dnes má milovaná hra. Další otázka je, jak jsi se sem těšila? Velmi. Jo? Tak to je dobře. A poslední otázka je, odebíráš nás na našem kanále? Ano, prosím. Tak jsme tu s dalším účastníkem našich rozhovorů. Můžeme se tě prosím tě zeptat, jak se jmenuješ? David Kopáček. No, slyšel jsem, že máš opravdu hodně harmonik. Kolik jich tak nějak máš? Tak trošinku, jenom 49. No děláš si srandu z nás? Ne, jednou, kufr od jedný mám i v koupelně, ale ta harmonika leží v kuchyni pod stolem tam, aby na ní nesvítilo slunce. No a jaká je tvoje oblíbená harmonika? Všechny, ale teď momentálně ty, co tady mám, což znamená tamhle 5hlasovou akordiolu s širokým francouzským tremolem, který po většině harmonikářů nemá rádo a já ho úplně miluju, anebo potom tato alpská sonola, částečně Zoupan Alpe 4 svýma hlasama, která je v několika exemplářích na světě a tohle je ta první z nich, takže to je taková jako lahůdka, která se mi podařila sehnat díky dobrýmu člověku, nejmenovanému. A to je takový šperk a pak mám doma ještě vlastně kebrlovku, ta je bohužel ve stavu před generální opravou, protože je to rok výroby 1933, má 22 kg, přes metr na dílku a 210 basů. A jak si to tu zatím užíváš? Naprosto geniálně, jako každý rok. Takže se ti líbí v Kutné Hoře? Kutná Hora sama o sobě je moc krásný město, plný takových jako povahově zajímavých lidí, abych to řekl správně, ale Kutnohorský týden akordeonu je pro mě taková dovolená, já tomu říkám detoxikace mýho komplikovaného mozku. Tak děkujeme moc za rozhovor. Já děkuju taky.
Thank you.